Segeťa, trenér FBC ČPP Bystroň Group Ostrava, bude hodnotit zápas závěrečného kola základní části Live Sport Superligy na hřišti Mladé Boleslavy. Jak jste spokojeni s výsledkem a výkonem? No tak výsledek není moc příznivý. Výkon byl takový nemastný, neslaný. Utekl nám začátek zápasu, nestihli jsme vůbec tempo, nechytali jsme se a postupem času jsme se trošičku zlepšovali a ta poslední třetina už byla taková nějaká aspoň jedna výsledkově přijatelná. Navzdory tomu výsledku jste uhájili to důležité 8. místo v tabulce základní části a tím pádem budete zahajovat předkolo v domácím prostředí. Tak já už se rovnou zeptám, jak se těšíte na souboj s Libercem? No tak bude to hodně zajímavé. Liberec nás letos dvakrát porazil, jednou na nájezdy a jednou v normální hrací době. Takže mají takový možná psychologický náskok před náma, ale myslím si, že to budou všechno zápasy vyrovnané. I ty zápasy základní části jsme s Libercem hráli velice otevřeně a mohli jsme oba zvládnout i my, i Liberec. Takže myslím si, že je to pro nás přijatelný soupeř. Má taky mladý talentovaný tým. Těšíme se na ně a doufám, že to zvládneme. Díky za odpovědi a šťastnou cestu domů. Před kamerou také Daniel Chatrný z týmu FBC ČPP Bystroň Group Ostrava. Dané, tak jak jste spokojeni s tím, co jste předvedli v Mladé Boleslavi? No tak nebylo to úplně 100%. Myslím, že tam jsou hodně negativ a určitě nemůžeme být spokojeni s takovým výsledkem a s takovou naší hrou. Za mě to rozhodlo první třetinu, kde jsme nebyli koncentrovaní a připraveni fyzicky na ten zápas. A druhou a třetí třetinu jsme to zlepšili a nebylo tolik prostoru na tolik gólů. Jasně, přesto navzdory tomuhle výsledku jste uhájili tu osmou důležitou příčku, abyste mohli začínat předkolo doma, tak je to pro vás důležitý moment? Tak určitě, vždycky je lepší hrát první doma a první mít první výherní bod. A teďka prostě se musíme připravit na Liberec, jak psychicky, tak i fyzicky. A nic jiného nás nezajímá teďka. V čem bude Liberec nepříjemným soupeřem? Tak určitě ti mladí talenti, kteří jsou rychlí, jsou mladí a jsou dobře fyzicky nachystaní na celou tu Superligu. A určitě to může být hrozba Liberce. Díky moc za odpovědi a šťastnou cestu domů. Děkuji.